Dobrý den, já jsem měla odpovědět na otázku, proč se v České republice vstává tak brzy, proč instituce pracují, začínají pracovat brzy. Tento zvyk pravděpodobně pochází z dob rakousko-uherské monarchie. Vlastně Česká republika byla 300 let pod Rakouskem, byla součástí rakousko-uherské monarchie. A až v roce 1918 vlastně získala samostatnost po ukončení první světové války. V té době tady vládl jako dva roky, jo, poslední dva roky vládl císař Karel I., což byl prasynovec předchozího císaře Františka Josefa I., který tady vládl 68 let a který tady pravděpodobně právě tento zvyk zavedl. Tento císař byl velice pracovitý pán, ale jako že opravdu tedy velmi pracovitý člověk, který bral tu svoji práci pro monarchii jako opravdové poslání a vstával každý den v 3:30 ráno. Chodil spát teda už 9 hodin večer, ale prostě v 3:30 každé ráno vstával a byl zvyklý už v 5 hodin ráno prostě přijímat reporty od svých úředníků. Takže i jeho úředníci museli být velice brzy na nohou, a to samozřejmě úředníci po celé monarchii. Ten císař byl také velice konzervativní člověk, on odmítal takové všechny technické a technologické vynálezy, takže přestože měl auto, tak autem nejezdil, nepoužíval výtah. Nicméně kývil tedy na zavedení telefonu, a opět tedy po všech institucích rakouské monarchie. Takže opravdu všichni ti úředníci vlastně tedy museli být brzy ráno v pozoru a být připraveni, že prostě kdykoliv může zazvonit telefon a oni budou muset odpovídat na otázky. Samozřejmě sám císař netelefonoval, telefonovali jeho pobočníci. No a ten zvyk se tedy postupně vlastně rozšířil po celém tom mocnářství, po celé té monarchii. Zvláštní na tom je, že i po rozpadu monarchie a vzniku Československa tento zvyk přetrval. Přetrval vlastně i v období socialismu a i vlastně po roce 89 nějakou dlouhou dobu. Trošku se to změnilo prostě s dobou, kdy sem přišly nadnárodní společnosti ze západu, kde na západě tady opravdu nikdo nevstával a nevstává v 6 hodin ráno nebo jenom někde v nějakých fabrikách. A tím tady tedy došlo k nějaké změně, k nějakému posunu. Nicméně asi některé ty státní instituce pravděpodobně jako také stále ještě mají tu pracovní dobu, nebo ten začátek té pracovní doby celkem brzy. Vím, že mívají úřední hodiny už od 8 hodin ráno, což znamená, že tam ten úředník musí být určitě nejpozději v 7:30 a tím pádem tedy rozhodně musí brzy vstát. Ale tady v těch civilizovanějších institucích už tady od toho hrozného zvyku upustili. Tak doufám, že vás tady moje odpověď uspokojila a budu se těšit na vaše další otázky.